Tak dobré ráno, přátelé. My jsme zase na letišti. A já už jsem v toho fakt zmatený, kam to vlastně dneska letíme. Protože nejdřív jsme měli letět do Jižní Afriky, potom do Kostariky. Ale nakonec se to všechno zase změnilo. A dneska se vydáváme do Egypta. Takže vyrážíme. Tak jsme dorazili do Egypta, do Marsa Alam. No a všichni Češi, co s námi byli v letadle, nastoupili do svých autobusů. A my, jako asi jediný vůbec tady, kdy jako jedou do Egypta, jsme si půjčili auto. Teď jsme tady uprostřed ničeho, tady jsme si šli akorát k nějakému místnímu obchodu koupit vodu. A za asi 10 minut tady začíná lockdown a nás čeká 200-kilometrová cesta do hotelu. Takže dobrodružství může začít. Takže protože se právě nacházíme na místě, kde není absolutně žádná benzínka a my nemáme ani polovinu nádrže, tak tady musíme provizorně to vyřešit pomocí PET lahve a kanistru. Tak nám začal první den v Egyptě. My jsme vyjeli směrem do vnitrozemí, do města Asuán k Nilu, ale už od rána zjišťujeme, že tady jezdit po Egyptě není tak snadný jako někde jinde, protože původně vlastně to byl ten důvod, proč jsme si včera o 11:30 večer nechávali přes PET láhev plnit auto benzínem, protože jsme chtěli jet takovou speciální cestou víc na jihu Egypta do toho Asuánu, ale asi po 10 kilometrech nás na nějaké vojenské kontrole zastavili a řekli nám arabsky, jsme z toho pochopili, že tam absolutně nemůžeme jet, takže jsme se museli otočit a jedeme teď nějakou úplně jinou cestou přes Marsa Alam, ale fakt jako tady každých pár desítek kilometrů je nějaký vojenský checkpoint, už asi 4krát chtěli naše pasy, chtěli vidět naše razítko egyptský a teď si naposledy zapisovali i naše číslo telefonní, takže je to tady určitě zajímavý a uvidíme, kam všude se vlastně s tím autem dostaneme, ale bude to ještě zajímavý, no. Takže nás teď čeká asi 300 km do Asuánu a snad tam nějak ještě za světla dorazí. Tak otázka je, jestli v Egyptě se jezdí vpravo nebo vlevo. Tady schování místních řidičů to není zrovna úplně jasný. Asi to je, jak se každému zrovna chce. Takže jedeme my napravo, on nalevo, ideální. Ježiši. Tak jo, vítejte u Nilu, nejdelší řeky na světě. Právě jsme dorazili do města Asuán, který se nachází právě u břehu Nilu. Se tady nachází obrovská spousta různých starodávných památek, paláců, chrámů a tak. Takže zkusíme dneska navštívit. Máme na to asi 3 hodiny, než zapadne slunce. Takže myslím, že to bude fakt neskutečný. Jsme právě v egyptském chrámu Philae, což je takový chrám, který se nachází na ostrově uprostřed Nilu. Je starý asi 700 let před naším letopočtem. No a je to tady fakt naprosto neskutečný.
Tak dneska se vydáváme na takovou hodně dobrodružnou část naší cesty, protože se chceme dostat úplně na jih Egypta k sudánským hranicím. Do takového malého městečka, který se jmenuje Abu Simbel, kde je vůbec asi nejkrásnější chrám v celém Egyptě, ale jak jsme se tak koukali, tak je to tam fakt jako náročný se dostat, protože spoustu lidí, co tam jeli, tak jakože vojáci na těch checkpointech otočili a poslali zpátky, že je tam nepustili. Takže uvidíme, jestli se tam vůbec dostaneme my. Tady jeden hodnej pán z našeho hotelu nám arabsky napsal na papír nějaký jako speciální povolení, že jako od policie. Takže když budou mít problém, tak jim to ukážeme. No a nám nezbývá nic jiného, než vyrazit. Tak je to neuvěřitelný, ale povedlo se nám sem dostat. Jsme v Abu Simbel, což podle mnohých je vlastně vůbec nejkrásnější chrám v celém Egyptě. Bylo to postaveno někdy asi 1300 před naším letopočtem. أشهد أن لا إله إلا الله. A pro kontext můžete tady u nejkrásnější památky v celém Egyptě vidět tohle úplně plný parkoviště. Tak a teď ráno jsme se ještě vypravili na východ slunce a teď tady sedíme v lodi na Nilu a můžeme pozorovat východ slunce nad těmito sochami. Po krásném východu slunce jsme byli připraveni vyrazit na 300-kilometrovou cestu zpátky do Assuánu. Akorát jsme chtěli před odjezdem nabrat benzín, což se ukázalo jako problém, protože ani na jedný ze 3 benzínek benzín neměli. Když jsme zkusili zajet na pumpu 50 km dál, tak taky nic. Hladina benzínu začínala být kriticky nízká. Nezbylo nám ale nic jiného, než jet dál a doufat, že posledních pár kilometrů dojedeme k další benzínce a tam už něco bude. Abychom zvýšili náš dojezd, tak jsme museli jet hodně pomalu. Jedeme dokonce tak pomalu, že nás předjíždějí i nákladáci. Takže pokud u téhle benzínky nebudou mít benzín, tak už s naším stavem benzínu jsme asi skončili a tady někde v poušti to asi zakempujeme, nebo já už fakt nevím. Když ani na další pumpě benzín neměli, byla to už naprosto zoufalá situace. Blikal nám vykřičník o nízký hladině benzínu a nám už moc času nezbývalo. Když jsme měli fakt jen pár kilometrů dojezd a zkusili poslední pokus u 7. benzínky, tak se stalo neuvěřitelný a oni tam benzín měli. Takže v Egyptě místní lidi ovládají takový speciální umění a to, že i když něco nechcete, tak vám to stejně tak nabídnou, že to nakonec musíte přijat. A proto právě jedu tady na velbloudovi, někam vůbec nevím kam a je to takovej dost nestabilní pocit. Bojím se jak o sebe, tak o ten foťák a doufám, že to teda tenhle super výlet bude stát za to.
Právě jsme v takovém strašně tajemném chrámu ve městě Edfu, který se jmenuje Horusův chrám, protože ho Egypťani právě na jeho počest postavili. A tenhle chrám, kromě takových obrovských síní, je propletený právě i takovýhlema chodbama, kde procházet se je naprosto neuvěřitelný. Někdy člověk musí úplně skrčit hlavu, aby si tam vešel vůbec. No a je to tady všude posetý různýma hieroglyfama. A procházet se tady je fakt úplně neskutečný a ta historie je tady úplně na dosah dlaně. Dnešní den jsme začali v chrámu Dendera, které je vůbec jeden z nejzachovalejších chrámů v Egyptě. Když jsme z tohohle chrámu vyjížděli směrem do dalšího, tak u vojenského checkpointu, ani nevím jak se to stalo, k nám najednou přidělili nějaký auto s 2 týpkama se samopalama, který před náma celou dobu jeli a každých asi 20 minut se najednou vystřídali s nějakým jiným autem, co se tam objevilo, a takhle jsme za nima museli asi 100 kilometrů jet. Voják jít cukrovou třtinu. Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah. No tak ta cesta sem sice vypadala naprosto šíleně. Nás sem postupně dovedlo asi 5 ozbrojených eskort vojáků. Ale za tu cestu to fakt stálo, protože teďka jsme v Abydos paláci, což je asi jeden z nejuchvátnějších paláců, co jsme tady zatím v Egyptě viděli, protože tady skrze takový malý okýnka prostupuje úplně neuvěřitelný světlo. A fakt ta hra se světlem je tady naprosto neskutečná. A jako vždycky jsme tady vůbec jediný v tomhle chrámě. Takže ho máme celý úplně pro sebe. No a po všech těch odlehlých chrámech, co jsme v posledních pár dnech navštívili, jsme teď asi ve vůbec nejslavnějším chrámu v Egyptě. V chrámu Karnak v Luxoru. A je to tady naprosto neuvěřitelný. Teď tady procházím takovouhle částí, kde jsou snad asi 20-metrový sloupy, pokrytý různýma hieroglyfama. No ale asi vůbec nejneuvěřitelnější věc na tomhle všem je, že tohle je druhá nejnavštěvovanější památka v Egyptě po pyramidách.
A do různých těchto částí se normálně čekají fronty, aby sem člověk mohl jít. A my jsme tady teď v celém tomhle komplexu jediní a můžeme si to procházet kam chceme a úplně sami. Ano, dobrý den. No tak teď ho můžeš převědět. Já si ho tak převědět, hospoda? Ne, tady převědět. Dobře, takže teď mi ho můžete převědět. Ano. A jako takový symbolický rozloučení s Egyptem jsme se ještě na chvíli stavili v Saharské poušti. Tak naše týdenní dobrodružství v Egyptě se pomalu ale jistě blíží ke svému závěru. A musím se přiznat, že fakt mě Egypt překvapil, protože jsem si nejdřív říkal, že to bude taková celkem nudná destinace, ale pokud člověk nezůstane jako 99% Čechů, co sem přiletějí, jenom se válet na pláži a pak se vydá do toho nitra Egypta, tak jsou to naprosto neskutečný místa. Viděli jsme chrámy, poušť a naprosto šílený města, kterýma jsme projížděli. A pak si myslím, že tenhle výlet stal za to. Takže asi se s vámi pomalu rozloučím. Doufám, že se zase někdy na nějaký cestě uvidíme. Takže zatím adios.